Dobrý večer, vážení hosté, milí přátelé. Mě moc těší, že jste přijali naše pozvání o příležitosti 20 let konference INSPO. A téměř všichni z vás, téměř 20 let, patřili mezi partnery, podporovatele, dobrovolníky, sponzory a prostě další parťáky celého INSPO. A rádi bychom poděkovali nemálo z vás, kteří stáli vedle INSPO, pomáhli mu a panu Vintrovi bude posledních 20 let levou a pravou rukou. Za jeho podporu konference a předám mu tady. Já moc děkuji.
patří velké dík Jaroslavu Vintrovi.